Milý natáčí. Dělej do píči, už ty to. Ale ty už zapomněl to takhle Ano, mami. On natáčí, víte mi rameno a noha. Počkej, máme kopka. Natál, ona je tam. Podívej doma. Tam. Ale debile, já ještě na kameraman. Ale mi žere rohlíka. Jaj, hasni. No, ty se chytré Natál. Já si přizumnu. Jaj, světla. Já nemůžu být na světlu, A vypíne si nic neříká. Už to dává vlastně. Pančelko, už to dává, hasněte. Joj, hasni jsem řekl. Je to prostě sloužil. Sandro, jdi to zhasnout, nebo on nejde čurá. Sandro, no. Ale nechtěla jít hasnout. Sandro, jdi se tam podívat. Už to je. Sandro, hasni, nebo ona není schopná.